partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Under Armour, váš tréninkový partner. Tip Games, místo, kde zábava nikdy nekončí. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Wilson, dodavatel míčů na americký fotbal. A Pražský deník. Na partnerství záleží. Pražští Black Panthers si po úvodní porážce v derby s Lions spravili chuť na severu Moravy, když díky skvělé první půli přehráli tamní Ostravu Steelers. Toto vítězství chtěli potvrdit také na domácím hřišti. V cestě jim ovšem stál o poznání těžší soupeř, a to doposud neporažený tým Trnava Bulldogs. Slovenský celek přivezl do Prahy všechna svá útočná esa, včetně wide receivera Javonteho Hence nebo running backa Ivana Klementoviče. Obranu Bulldogů pak vystužil v druhém zápase po sobě head coach John Booker. O tom, že český mistr nebral tento duel na lehkou váhu, svědčí i ten fakt, že na rozdíl od utkání v Ostravě nasadili Pražané tentokrát to nejlepší, co mají k dispozici pro českou ligu. Defenzíva domácích vlétla na Bulldogy jako parník a v polovině úvodní čtvrtiny je zatlačila až do jejich vlastní endzóny. Dvoubodové safety bylo na spadnutí, ale paradoxně přišlo až ve chvíli, kdy hosté mohli bezprostřední hrozbu odvrátit. Nezachyceným snapem při pantu se ale sami o tuto šanci připravili. Hosté se z této minely ještě nestačili pořádně vzpamatovat a Černí Panteři udeřili po druhé, tentokrát za klasických 6 bodů. Na konci úspěšné akce byl dvoumetrový wide receiver Jan Beran. Já jsem popravdě věděl, že to na mě půjde, ne že by mi to Honza řekl, ale obvykle jsme říkáme, že tady ten hard slam, co se tam jde, zvlášť do té slabé strany, věděl jsem, že tam mám jenom toho jednoho receivera proti sobě, takže jsem se ho snažil se třást a pak už jsem věděl jenom chytit balón a udržet, nepustit. Svůj nejpovedenější drive prvního poločasu předvedla Trnava na začátku druhé čtvrtiny a byl u toho nejlepší running back dosavadního průběhu sezóny Ivan Klementovič. Za hranici domácí red zóny se ovšem Bulldogy nedostali, a to i díky Lokomotivě v podání zkušeného Pavla Poříze. Alespoň skorigovat nepříznivý stav mohli Trnavští následným pokusem o field goal. Volejbalové bloky defenzívy Black Panthers ale zafungovaly na jedničku. Zkušený a těžkými zápasy vyzrálý tým domácích ví, kdy udeřit, a to přesně udělal v poslední minutě úvodní půle, když dvěma slepenými touchdowny odskočil Trnavě na rozdíl 21 bodů. Úspěšnými exekutory byli Tomáš Pátek a další dvoumetrový velikán v sestavě domácích Jakub Volecký, u kterého na míle daleko nebyl ani jeden z trnavských zadáků. My jsme byli připraveni na ty krátké pasy, ale věděli jsme, že vždycky využijí nějaký dlhý pas, že nás chcou překvapit, ale hlavně jsme se připravovali na to, že jejich quarterback bude běhat. Takže nás překvapil zase vzduchem. Neprekvapil nás po zemi, překvapil nás vzduchem dneska. Skvěle zahrál on za Dundáček, ty pasy nám dobře rozdával. Když jsme byli obsazení, dokáže sám prostě udělat další yardy během, takže to nás posouvalo. Hlavní práce bylo, že jsme chtěli vymazat tu čtyřku toho jejich nejlepšího receivera a věděli jsme, že máme skvělou lineu, skvělý linebackery, který ho dokážou vymáznout potom, takže to se podařilo. Přestože oni mají nejkvalitnější rushing, tak my jsme se na ně hodně dobře připravili. Věděli jsme, co budou hrát, měli jsme je naskautovaný a očividně to pomáhalo, protože díky tomu tady ten hlavní hráč ničemu se nedostal. Z mého pohledu, tak defense Panthers hrál velmi dobře, agresivně, jsou velmi rychlí. Hráni nám velmi rychle zastavovali a na pasoch nám bránili Javonteho, takže to byl asi klíč toho útoku.
Pohodu z konce prvního poločasu přenesli Pražané i do začátku druhého dějství a opět u toho byl výborně hrající dirigent černobílého ansámblu Jan Dundáček. Z jeho třetího touchdownového pasu v zápase se tentokrát mohl radovat Pavel Mráz. Jak už bylo řečeno ústy Jana Kabáta, obrana PBP dokázala mimo jiné zcela vygumovat nejlépe skorujícího hráče letošní ligy, Javonteho Hence, a takto rychlonohý Američan zkoušel po přestávce hlavně po zemi, což pro hosty už znamenalo určitý progres a posun po hřišti. Právě po jedné z Hencových akcí se také narýsovala zajímavá pozice, z které hosté tentokrát dokázali bodově profitovat. Konkrétně Michal Lerins po pětiardovém pasu quarterbacka Tylera Vesta. Závěrečná čtvrtina byla co do krásy a zajímavých fotbalových momentů určitě tou nejslabší. Množství false startů, offsideů a jiných chyb či personálních faulů na plynulosti hry určitě nepřidali a tak se dlouhé minuty prakticky nic zásadního neudálo. To změnil až 5 minut před koncem trnavský útok. Quarterback Tyler West ukázal Hencovi, kam bude směřovat svůj pas a ten byl na místě činu o chloupek dříve než dvojice pražských obránců. Trnavě se podařila i následná dvoubodová konverze, když se i ve třetím utkání po sobě bodově prosadil running back Ivan Klementovič. V závěrečné minuty žádný výraznější tlak ze strany Trnavy nepřinesli a domácí Black Panthers svůj náskok v poklidu uhájili až do konce. Po výsledku 28-14 se tak z vítězství zcela zaslouženě radovali Pražané, čímž se zároveň bodově dotáhli na svého slovenského soupeře. Myslím si, že konečně poprvé snad sezóně jsme zahráli naší hru prakticky, takže a myslím si, že když takhle budeme hrát jako první polovinu, co jsme dneska odehráli, tak v české lize si myslím, že budeme dominovat v každém zápase. Takže já jsem si to užíval, druhá půlka už začalo pršet, začali jsme dělat chyby, takže si myslím, že to už byla taková smatlenice, ale jo, dobrý. My jsme se na ten zápas připravovali, pozerali jsme video celý týden a išli jsme do Prahy s tým, že tu chceme vyhrať a prvýkrát chceme poraziť Black Panthers. Bohužiaľ nám to nevyšlo. Boli tiež dobre pripravení, čo sa dalo čakať určite, že budú dobre pripravení. Prehra mrzí celý tým. Je to prvá prehra v sezóne a Panthers sú veľmi skvelý tým, skúsený a každú našu chybu potrestali. Takže to je celé, preto sme prehrali. Přiznám se, že jsem upřímně původně nechtěl jsem mít dlouho hrát českou ligu, nebo když ta kvalita byla špatná. Teďka už se to úplně se to změnilo. Opravdu ten zápas byl super zábavný, Trnava má skvělý tým, Leoni mají letos skvělý tým, takže opravdu česká liga začíná být fakt dobrá. Po sobotní porážce Trnavy na půdě Black Panthers mohli pražští Lions zůstat jediným neporaženým týmem české ligy. K tomu potřebovali jediné – zdolat při své letošní premiéře na domácím hřišti stále se lepšící pardubické Stallions. Největší otázkou bylo to, zda se v utkání objeví dvojice ofenzivních zabijáků Šelem, Matt Silva, respektive Lukáš Růžek. Oba totiž kvůli zranění nedohráli zápas v Champions League. Zatímco americký quarterback do zápasu naskočil a strávil v něm obvyklou porci času, reprezentační running back byl připraven pouze na lavičce a místo startera přepustil svému bratrovi Davidovi. Z úvodních minut nedělního utkání bylo zřejmé, že půjde o zcela odlišný zápas, než jaký oba soupeři sehráli ve vzájemném duelu na východě Čech. Mnohem živěji totiž tentokrát působili pardubičtí Hřebci a hned ze svého druhého driveu mohli skórovat.
Quarterback McDonald svým letícím šípem přesně zasáhl wide receivera Horáčka a ten s ním doběhl až těsně před goal line. Ideální pozici k otevření skóre, ale pardubický rozehrávač doslova zazděl, když mu vyklouzl balón z ruky a po fumble Lukáše Rokošného byli na tahu pro změnu domácí. Útok Pražanů ovšem skončil nepopulárním 3 a ven. Ofenzíva Stallions tak mohla po krátké pauze opět začít dobývat výsostné území lví smečky a tentokrát jej i pokořila. Dlouhý pas Shayna McDonalda na nabíhajícího Jana Beneše měl luxusní parametry a pardubický wide receiver už přidal pouze třešničku na dortu v podobě 72-yardového touchdownu. Řekli jsme si v hadlu, že prostě zkusíme nějaký dlouhý pasy. To nám vyšlo, já jsem teda byl sám překvapený, že jsem tam byl potom na tom středu úplně sám. Takže naštěstí jsem to chytil a pak už jsem si jenom dával bacha, aby, jak jsou zezadu na mě, a abych prostě doběhl do té endzony. Favorizovaní Lions byli nepříznivým průběhem hry lehce zaskočeni a na pozitivní vlnu je zpátky vrátil až import James Brooks. Tento americký obr nejprve přerušil útočnou akci Stallions, když zachytil interception, přičemž ještě stačil zbourat jednoho z pardubických obránců, aby v zápětí stál na konci úspěšné souhry s quarterbackem Silvou. Stejná akce a stejný výsledek jako v utkání proti Black Panthers. Sympaticky hrající Hřebce ale touchdown Brookse nevyvedl z míry a pokračovali ve svém úspěšném tažení v honbě za dalšími body. Ty přišly v 8. minutě druhé čtvrtiny po screenu kanadského quarterbacka na Davida Huluba. Je to škoda! Je to škoda! Divácky atraktivní duel pokračoval. Hned z následujícího kickoffu po pardubickém touchdownu se na solo vydal Marek Suchý a domácí Lvy měli rázem možnost útoku ze slibné pozice 27 yardů od hostující endzóny. Tu ještě výrazně vylepšili, když Matthew Silva narýsoval přímku středem hřiště na Alexe Ulianina. Celé dílo pak dokonal David Růžek. Pětadvacetiletý running back tímto touchdownem překonal svého slavnějšího bratra, kterému se v této sezóně České ligy ještě skórovat nepodařilo. Miluju to a jsem rád prostě vždycky za každý snap, když se dostanu na hřiště, když můžu hrát, někoho zmlátit na hřišti, člověk se tak jako vyleje energii, je to paráda. Ten začátek byl trošku vlažnější, na tom musíme zapracovat. Nebylo to jako první zápas proti Pardubicím, kde my jsme vlastně na ně vlítli od začátku a byl to jakoby jiný zápas. Zaskočil nás určitě začátek zápasu, my jsme šli pantovat, oni skórovali, takže samozřejmě vedli. Je to takový jako na psychiku trošku, ale je to pořád začátek zápasu, celý zápas je před náma, máme spoustu šancí vyrovnat, vyhrát, dotáhnout. Takže jakoby není to žádná tragédie na začátku. Myslím, že jako psychicky jsme na tom dobře jako tým, i když prohráváme, dáme se dohromady a můžeme hrát dál. Po prvním zápase jsme se snažili skautovat trošku víc video, udělat si nějaký plány, které relativně vycházely. A spíš nás zabily takový ty drobné chyby, které se prostě stanou pokaždý. Jde o to, jestli ten tým je na tom tak dobře, že je dokáže potrestat, a ukázalo se, že oni na tom dneska byli tak, že nám ty dvě chyby skutečně potrestali. Nástup do druhé půle na rozdíl od té úvodní lépe vyšel oranžovo-modrým, když opět zafungovala osvědčená spolupráce po ose Silva Wall. Druhý jmenovaný se dokázal vymanit ze sevření hned dvojice pardubických obránců a zaznamenal třetí touchdown domácích. Lions byli v této fázi zápasu na koni, což demonstruje i tento ekvilibristicky zachycený interception Coreyho Holmese. Lehkost, přesnost a nápaditost, která zdobila pardubický útok v prvním poločase, byla tatam a s přibývajícím časem to bylo stále více markantnější.
Zbrklost a určitá nepřipravenost ofenzivní výpadů Hřebců tak zákonitě vedla k častějším chybám, což nahrávalo do karet mnohem pozornější defenzivní vozbě Lions. Když pak na začátku poslední čtvrtiny s přehledem proměnil Ondřej Šisel svůj 39-yardový field goal, nebylo o vítězi pochyb. Prague Lions tak nakonec zvládli i odvetu se svým pardubickým Sokem a po výhře 24-13 zůstávají už jako jediný tým naší nejvyšší soutěže doposud bez porážky. Being 3-0 is a great place to be. We're really happy of our progress we're making week by week here. Myslím si, že ten hlavní problém, proč jsme vlastně tenhle zápas prohráli, byla psychika. My jsme se nedokázali mentálně úplně srovnat s některýma věcma, na konci to bylo vidět úplně extrémně. Tu druhou půlku jsme si pohlídali, v podstatě za druhou půlku neskórovali, měli minimum šancí, občas se někam dostali, ale okamžitě, jakmile jsme ucítili, že by se něco mohlo stát, že by mohli se dostat do trháku, dát touchdown, změnit to, tak jsme prostě zakročili. Bylo hodně turnoverů, hodně interceptionů, nějaký fumbly. Takže snažili jsme se fakt do toho jít na 100%, pomoct tomu našemu útoku tím, že jsme jim dávali lepší pozici na hřišti. Je to o tom semknout se jako tým a to nám ke konci trochu chybělo. No? Co se u nás jeví jako obrovský problém, nebo to, co zlomilo zápas, tak musím pochválit určitě defenzivní lineu Lionu, která tlačila celou dobu a kluci na ofenzivní lani naší byli neustále pod tlakem, Shane musel odhazovat prostě nepříjemný balóny a to bylo podle mě to, co nás stálo zápas, jinak si myslím, že jsme hráli hezký fotbal. Já ač jsem byl spokojený s loňskou sezónou, tak letos si myslím, že kdo se dneska byl podívat na nás s Lionama tady na tom zápase, tak viděl krásný fotbal. Pardubice se zvedly hodně, dali se nějak dohromady, sehrávají se, hrajou jako teďka mnohem líp a myslím si, že to bude jako těžký soupeř v dalších letech a určitě i ke konci sezóny. Práce s fanouškama si myslím je hodně důležitá, my se snažíme, aby na našem zápase bylo po každý co nejvíc fanoušků, děláme pro to maximum, myslím si, že nestačí dělat jenom nějaké facebookové kampaně nebo tak, nejdůležitější nějaká kontaktní kampaň, takže jít za těma lidma do města a osobně je zvát na ty zápasy. Na zápase klasicky děláme soutěže o věcní ceny, máme tam celkem pestrý program v průběhu toho zápasu, takže myslím, že toto lidi tam táhne. I to, že jsou vlastně u nás mají tu výhodu, že jsou blízko hřiště, takže jsou blízko k té hře a to si myslím, že se jim líbí, taková ta rodinná atmosféra na našich zápasech. My jsme měli super prostě v zázemí v tom Mochově, pochopitelně tam to byla paráda, lidi po těch letech, co jsme hráli, už se naučili chodit na fotbal, začali tomu rozumně, začali fandit, zjistili, co je dobře, co je špatně, ale bohužel politická situace je úprostná, museli jsme do Plzně. Je problém s hřištěma, prostě nás nechtějí nechat hrát nebo nepustí. Teď jsme naše zázemí tady na první základní škole a věříme, že tady zůstaneme a teď se snažíme právě místní, okolní lidi dostat do zápasu, protože pro ně jsme trošku takový komediální, neví. Koukají na to tady z balkonu, říkali, jo, nějaká show, něco se tu děje. Ale tak snažíme se, aby prostě vysvětlou se pravidla. Zveme prostě nějaký atrakce, chceme ještě pro děti tady udělat nějaký atrakce, aby se přijeli rodiče s dětma podívat se a zjistili, že to je prostě super záležitost a aby měli se o tom chodit. No. Ty sociální sítě dneska mají asi nejvyšší sílu, dneska nemá moc asi cenu investovat do novin a do televizí a do rádií. Samozřejmě bylo by to dobré, ty peníze byly, ale ty peníze nejsou, ale ta sociální síť tu funkci plní perfektně prostě, takže pokud nám se získává
roste ta základna na tom Facebooku, jakože roste, což je dobře, tak to je ten náš potenciál, to jsou ty diváci, kteří doufám, že přijdou, ale ta Praha je trošku bohužel náš, Pardubice, tady těch aktivit je spoustu, takže je těžký vždycky si samozřejmě vybrat a říct si, půjdu na fotbal. My samozřejmě jsme dělali už loni a vlastně chceme v tom pokračovat, neustále soutěže v poločase, aby tady bylo co nejvíc stánku, dneska máme nový stánek s kokosama tamhle, takovej, přijde sem takový kafe, prostě v těch stánků, aby bylo co nejvíc, aby to bylo prostě, aby to byl, nebyl to jenom fotbal, aby ty lidi sem přišli prostě nejenom na fotbal, ale na ty ostatní věci, jako jsou třeba výborný burgery, nebo prostě kokosový mlíko, nebo cokoliv prostě jinýho. A samozřejmě pro děti skákací hrát, prostě všecko, aby tady bylo a aby samozřejmě ještě měli tu možnost vyhrát nějakou cenu. My vlastně každý pátek před zápasem, co hrajeme doma, tak kluci importi plus vlastně koučové a kluci naši, tak chodí tady do ulice s čírkama a rozdávají stupenky, rozdávají letáky na zápasy, plus chodíme vlastně v tom týdnu před zápasem, chodíme po školách, po základních, rozdáváme vlastně i ty pro ty mladý děti vlastně, který se sem snažíme nalákat, aby vlastně viděli, co to vlastně ten fotbal je a třeba se to chtěli zkusit. Snažíme se s nimi komunikovat, ať už přes internetové kanály, sociální sítě. Letos jim nabízíme nově i kanál Stallions TV, takže mají pravidelně pohled, jak se říká, pod pokličku týmu, vědí, co se v týmu děje. Každý zápas se snažíme pojmout tak, aby byl zážitkem pro ty fanoušky, takže všichni pravidelní návštěvníci už řadu věcí znají, to, že máme živého koně na zápasech, že se nastupuje za hudby, za pokřiku, za dýmovnic. To je už pro nás takový ten standard a snažíme se vymýšlet další a další nové věci, například chystáme i už opravdu velký grafický scoreboard, chystáme další novinky a v každém zápase se snažíme přijít s něčím novým, aby měli fanoušci ten důvod přijít opět příště, nejenom tady na ten sport. Partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Under Armour, váš tréninkový partner. Tip Games, místo, kde zábava nikdy nekončí. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Wilson, dodavatel míčů na americký fotbal. A Pražský deník. Na partnerství záleží.